Jestli Dodor teďka něco slyšel, tak s tím je konec. Tak teď už slyšíte úplný hovno. Protože přijíždí nejúzvanější motorka. Kudlohanský řezník. Míra, sporták, Frey! Tak, my máme teďka 5 minut, máme volno. Člověk, který si koupil bunker. Ano, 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 já vám něco hodně povím, jo. Žije v Kutné Hoře a prostě dostane na výtku, takže koupí prostě letecký bunker. A teď tam chce stavit se doma sovětický salon. Přesně tak. A on, protože je tam krásná příjezdovka, na které můžu trénovat, vole. Já jsem si rád, co mu řeknou na městě, až to bude chtít zlikvidovat. Tak. Míra sporták Frey, ale pořádně, pořádně, tohle potřebuje ten startup. Porata ready, Míra ready, 3, 2, 1, rubej! Tak sporták na klasiku, ten se posílá zadek. Všichni jsme očekávání. Já doufám, že udělá cítě. No to se mi zdá, to je hezky dobrý. No, jasně.
Ostravačka, vše ukončeno.